Tady je, ty je požitek. No vida. Zatím s ní neudělal nic, žádný režim, dosavadní. Možná tak za první republiky. Jsou fleky všech možných stáří, od 60 let až po 2003, možná rok. V nemocničním zařízení v Zábřehu na Šumpersku hned v den porodu ale zemřela. Příčinou její smrti byla masivní embolie po průniku plodové vody do krevního oběhu, což je vzácná a závažná komplikace. Žena měla podle znalců 20% šanci na přežití. Obecné soudy dřív přiznaly, že zaměstnanci bývalé porodnice při ošetřování ženy pochybili, ale ne natolik, aby zvýšili její šanci na přežití. A proto rodiče ženy a její manžel a syn podle soudu neměli právo na požadované 4 milionové.